Petr Bezruč, jen jedenkrát. Jen jedenkrát kolem mne šla láska. Vlas černý padl k pasu a sladkým hlasem hovořila ke mně. Vy dobrého jste srdce a s vámi bude šťastná každá žena. A krátký, plachý pohled jenž více děl než její sladká slova, jež řekla sladkým tónem, jak mluví se v mé vlasti utěšína, šel s její řečí. A já, jenž dávno vypil až v hořké kvasnice života číši a z knihy žití bílé vyrval listy, jsem řekl drsným tónem, tak jak mluví dav černých mužů hore, tam pod ostravskou plání. Bez konce, slečno, s oným půjde štěstí, jenž bude vaším mužem, však na strom zvadlí nepřipínám růži.